Šilheřovický odpust. To jsou dny plné oslav a dobré nálady. 15. srpen je v historii naší obce velmi významným dnem. Svátek Nanebevzetí Panny Marie je svátkem, který tady slavíme více jak 300 let v podobě odpustových sláv a slavností. Odpust zahájilo večerní promítání českého filmu Hodinový manžel. Po horkém letním dni to bylo to pravé osvěžení. Tento rok jsme si připravili třídenní odpustové slavení. V pátek jsme zahájili letním kinem. I v následujících dnech pracovního klidu vyhlášené obecní oslavy pokračovaly. V sobotu nás čekala mše svatá, odpustová letní zábava na fotbalovém hřišti. Po mši svaté se mohli malí i velcí pobavit na známém místě v sportovně rekreačním areálu Bamšula. Atrakce pro děti různého věku, kolotoče, autodrom, střelnice, skákací hrady a tak dále jim byly plně k dispozici do večerních hodin. Musím za sebe říct, že jsem velice překvapen, mile překvapen za to, kolik lidí se ukázalo, jak v pátek, tak v průběhu celého víkendu, nad očekávání vynikající účast. Zatímco se děti bavili, dospělí si pochutnávali na specialitách z grilu, na čepovaném pivu i nealkonápojích. Nechyběla ani živá hudební produkce. A ukončili jsme to v neděli vystoupením Dua Lampard a skupiny Akustika. Celá akce je pro Šilheřovice velmi významná. 15. srpen má v této krásné obci slavnou historii a slaví se každý rok. Zájem občanů, nejen místních, byl obrovský. Celá akce byla organizačně náročná, ale díky spolupráci všech složek byl výsledek naprosto perfektní. Velmi rád bych poděkoval všem sponzorům, kteří nám přispěli na tuto událost. Velké poděkování patří kulturní komisi, klubu důchodců, fotbalistům, hasičům, panu Šeligovi za vše, že pro nás připravil, a všem ostatním, kteří se jakkoliv podíleli na našich odpustových slavnostech. Z Šilheřovic, Radana Doležilová. Thank you.